Krásný dobrý večer, dneska je 6. listopadu, čtvrteček a máme tady další díl pořadu Sex, drogy a rock'n'roll. Dneska mám hosty Martin Švec z Plexis, čau Martine. Ahoj Mailo, ahoj. A Honza Santorcel z Green Day, Prague Idiot. Ahoj Mailo, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak kluci, jak se vám tady líbí u nás v rádiu? Mně se moc líbí ty světýlka, jak máš na tom monitoru. Mně to tak připomíná dětství. Dětství. Mně to připomíná bordel. Je to takový červený. Já jsem vyrůstal v bordeli. No tak určitě, Honzo, co ty? Ale jo, je to tady pěkný, no, příjemný. Tak zaplať pambu. Takže my přejeme příjemný poslech a pustíme si Plexis. Síla v srdci.